Po 50 dnech u vody se Patrik vrátil domů. Člověk by čekal, že si teď dá od rybaření chvíli pokoj. Jenže Patrik doma vydržel pouhých 14 dní. A teď je zpátky. Znovu na Berounce. Tentokrát ale neví, jestli tady bude týden, měsíc nebo ještě déle. Sám totiž neví, kdy se vrátí domů. Jenže hned první dny nové výpravy přišla situace, při které přestalo jít o ryby. Takže ahoj lidi, zdraví vás opět Patrik od Berounky. Jsem na další výpravě, která bude trvat do opět 3 otazníky. Ještě nevím přesně, jak tady dlouho budu. Nicméně jsem na stejném úseku, akorát o pár set metrů jinde. Jsem tady od včerejška, strašně dlouho jsem vybaloval. Vzal jsem si tentokrát s sebou mnohem víc věcí. Taky jsem ještě ale spoustu věcí zapomněl doma, na to jsem pak přišel až potom. Vzal jsem si sebou hodně velký bivák, zavažecí lodičku a tak jako podobně. A už jsem tady měl dneska i trablesní trošičku. Hrozně pálilo sluníčko a nedokázal jsem absolutně na těch 65 metrů tu lodičku prostě zavostřit. Ani přes zoom na telefonu, tak jsem ji v podstatě nechal jen tak jako volně na vodě a běžel jsem za sousedama, ať mi ji otočej aspoň, ať mi ji nasměrujou ke mně. Že jsem prostě trošičku projel a nedokážu tu loď už zavostřit prostě tím jedním okem. Takže mi sousedi pomohli, vrátili mi lodičku až na břeh, za což jim moc děkuju. A taky jsem tady potkal včera spoustu, musím říct, jako dobrých lidí, srandovních lidí. Dokonce to byli i nerybáři a hodně mě překvapilo, že když jsem přijel k vodě a vozil jsem si věci vozíčkem, takže v podstatě tady seděla skupina rybářů, která měla puštěný tablet a zrovna měli puštěný moje videa a zrovna jsem mi přijížděl vozíkem, tak jako nemohli uvěřit tomu, že jako jsem tady a takhle, tak jako jsme se trošku seznámili víc, nabídli mi taky nějakou technickou podporu, jsou to tady kluci z okolí všechno. No, takže je to tady takový jako mnohem veselější, živější takový trošičku. Hodně mi to udělalo radost a to i tou formou, že vám nabízejí lidi, kteří absolutně neznáte, v životě jste je ani neviděli, nepotkali, nejsou rybáři ty lidi a nabídnou vám prostě cokoliv, jo? Dobytí baterie, vodu, jídlo a tak jako podobně. Takže hned od první chvíle, co jsem přišel k vodě, tak jsem úplně z toho nadšenej. Sice vám můžu říct, že mám v bivaku asi tak 100 000 stupňů. Už jsem dneska převlíkal několik triček, furt to tady jenom přesušuju a podobně. Opravdu výheň, strašná výheň, zítra má být ještě o 2 stupně víc, ale pak další den už by se mělo o 12 stupňů ochladit tady, tak uvidíme, jestli to něco bude nebo udělá s vodou, protože voda je dole o dost centimetrů. Na protějším břehu, kam jsem to všechno chtěl vozit lodičkou, tak mi tam plave obrovitánský, ale strašně obrovský mrak zelený a v podstatě celá voda je tak nějak jako trochu zakalená. Jo. Já jsem se běhnul ty přehradě kvůli kalu a nakonec mě to teda potkalo i tady na řece. Nicméně říkám, počasí se má pozici změnit, tak uvidíme. Momentálně jsem o 3 záběrech. Vytáhl jsem jednoho tlouště na skaraba a jinak jsem teda jako úplná bezryba zatím. Ani luxor, ani skarab, až na toho jednoho tlouštíka. A s tou lodičkou teda to dáváš jak s těma očima? No, špatně, jo, no. Špatně. Jsi říkal, že ti tady někdo zachraňoval, ne? Jo, sousedí mi to tady zachránili včera, protože jsem tamhle zajel až po tom molo s tou lodí. A já jsem jakoby slyšel, uměl jsem ji ovládat všechno, ale nedokázal jsem nějakým způsobem, ani přes telefon. Vzal jsem si telefon, takhle jsem si dal zoom, úplně ten největší. A takhle jsem koukal do telefonu, takhle jsem měl ten ovladač. A snažil jsem se ji otočit čumákem sem, jenomže já prostě ani v tom telefonu přes ten zoom neviděl, kde je čumák a kde je zadek ty lodičky.
Tak říkám, abych si tady trápil s telefonem a nevím s čím, tak říkám, já jdu radši za sousedama. Oni mi to hezky naštelovali, poslali mi to sem, tady jsem si to vyzvedl a tak dále. Ale brzo ráno ve 4 a takhle, když není sluníčko, tak se mi to dobře vozí až na druhou stranu, bez problému. A v noci se mi to vozí úplně suprově, protože si rozsvítím světýlka, že jo, na ty lodičce. Takže včera v noci jsem si to vezl opravdu až po ten šípkový keř, fakt jako 2 metry od toho šípkového keře. A úplně bez problému. Ale jak je den a ještě když třeba svítí ostrý sluníčko, tak já si to dokážu zavíst maximálně, no, takových třeba 50 metrů, no. Pak už úplně vůbec ani nedokážu najít na té vodě tu lodičku. Po 50, 65 metrech už třeba, nebo takhle, tak už jenom slyším. Nevidím ji, absolutně ji nedokážu vidět. Jenom slyším, jak šplouchá, nic víc. I když je fakt strašný horko a hrozně mě to unavuje, každou chvíli prostě nízký cukr a nevím co všechno. A člověk jak se potí, tak každou chvíli mi prostě ty kanily padají, nedržej. Takže je to furt jenom takový, od včerejška je to spíš takový jako trápení a přežívání, ale pořád jsem tu, pořád připravuju, pořád tomu věřím a dneska večer si myslím, že natočíme první video s rybou. No, ať už bude větší nebo menší, je to úplně jedno. Důležitý je se s tou rybičkou prostě potkat, vidět ji. Ale vím, že tady ty ryby jsou. Takže prosím tě, soutěž, kterou jsme vyhlásili, je, že do úterý do noci můžou lidi tipovat, Jo. jak chytneš největší rybu a na jakou příchuť. Tak. A ta soutěž začíná od středy do neděle. Je to 100 hodin, přesně 5 dní. Jsem si vzal svoji oblíbenou kuličku Luxor Scopex a připravil jsem pro vás balíček Luxor Scopexu. A pak jsem si vzal sebou GLM Calamus Plankton od firmy Imhotep, neboli Scarab 2 kuličku. A tu jsem se rozhodl prostě ji obětovat všechny dny a taky prostě zařadit do soutěže a nechám tyhle 2 kuličky se poprat mezi sebou. A pro tebe byla celkem změna, že jak jsi byl teda doma a fungoval si teda klasicky, tak tě poznávali lidi teda, že jo, z videí. No hele, ale já jsem jako chvílema z toho měl až strach, protože jsem vyběhl z večerky a teď jako kluk, že jo, že jestli to jsem já a tohle říkám, no hele, teď říkám, a ten se bude chtít servat. To bude jeden z těch hejterů, to mě napadlo jako první, že jo. Tam mladý kluk, 100 kilo, takový to, jestli to seš ty vole, říkám, hele, říkám, no ty bláho, říkám, ale já nemám vůbec na to náladu se s někým dohadovat o nějakých pitomostech nebo o něčem. Já mu řeknu svůj názor, on mi to, ty jsi pro mě obrovský vzor, ty my ti všichni fandíme a takhle, tak mi spadl úplně kámen ze srdce a říkám, jako opravdu, jo, ty my na tebe všichni koukáme, i ve škole, i rodina a tohle. Říkám, tak to je hezký, to je jako fakt super. Tak jsme si udělali s klukem selfie, ať měl radost, ale můžu to hned sdílet na Facebooku? Můžeš, to víš, že jo, prosím tě. Já si se na celebrita nejsem, ale jestli jsem ti pomohl a dělá ti to dobře, tak mě sdílej, kde chceš. Jestli to dělá tobě dobře, dělej si s tím, co chceš. Ale jsem za to fakt strašně rád, protože byli to úplně obyčejní lidi, kteří mi po 2 dnech řekli, že jsou tak strašně rádi, že mě poznali úplně přesně takovýho, jak jsem na tom videu, a že nejsem nějaký Michael Jackson nebo Kuba Wagner. Ty vole, to mi udělalo takovou radost. Říkám, ty bláho, o to by šlo. Prostě žádný afekt, žádný vymýšlení. Prostě když je průser, tak je průser. Je to vrtí. Hele, teď jsem se zase do toho člověče. A ona odjela až tamhle ta ryba. Ona odjela až tamhle ta rybička. Takže by byl konečně první kapříček. To by bylo super, tyjo. Teď sedím bez pípanců už 40 hodin. A on mi nezajede tamhle do toho stromu. Já to tak vždycky miluju, když se to tak rozpípá. Jo, už jsem tam ve stromě, že jo? Jo, už to vidím, ten vlasec. Počkej.
Uvidíme, jestli kapr dostane rozum a když tak budu muset vylít nahoru tamhle na ten břeh. Vidíš ten vlasec, jak tam upsá do ty větve? Vidím, no, tam je větev a on zahal tu větev. Počkej, musíme to udělat jinak. Ty mu pouštíš, aby vyjel, viď? Jo. Jenomže on tam stojí na jednom místě skoro. Nic, musíme nahoru. Musíme zpátky nahoru, chlape. Takže za 48 hodin jsem měl 3 záběry, z toho ani jednu rybu. Ale ryba přijde. O, Patriku, čau, jsi mi volal. Jo, čau, kámo. Co se děje? No, jsem málem tady umřel, vole. Jak to? Protože mě zklamala inzulinová pumpa, která měla večer 4 baterky, než jsem šel spát. V noci se mi stejně vypla. Několik hodin do mě netek vůbec inzulín. Už jsem začala mít halucinace, prostě hrozně mě bolí na srdci, bolí mě hrudník, stuhla mi úplně krev. Nemám kyslík, špatně se mi dýchá. Má, není to nějak jako na zavolání sanitky nebo něco? Dokážu během 5 hodin spravit, ale jde o to, že potřebuji, aby ty stroje, které se jakože původně mají starat o mě, aby se o mě starali, ne abych já se staral o ně do prdele. To už je po třetí, co mě ten přístroj, extrémně drahý přístroj, upozorňuju, nechal prostě ve štychu. A to je prostě průšvih. No a dneska ráno prostě to dopadlo takhle, já jsem úplně prdeli. Fakt sorry za ty výrazy, já jsem úplně v hajzlu. Fakt se bojím. Nebo ještě před chvílí jsem se bál, že když někdo nepřijede, tak asi zdechnu. Dělal teda, nebo ráno se ti udělalo teda hodně špatně, jo? No co jsem dělal? Já jsem nemohl dělat v podstatě nic. Tak si volal manželce, jo? Já jsem takhle tady ležel. Už jsem nemohl dýchat, a jenom jsem takhle šmatral, kde mám telefon, že jo. A první, co tam to bylo, tak si byl ty a Káťa, že jo. Jak říkám, Zlato, rychle, musíme, potřebuji nahodit pumpu. Já ti zavolám sanitku, říkám, ty vole, to mi nevolej mi sanitku, protože zase přijdou chytráci, odvezou mě pryč a udělají mi jedno a to samé, co uděláš ty tady během 20 minut, nebo co já udělám, jim to bude trvat týden. S tím mám zkušenost celoživotní, takže ne. Já když řeknu, že volej sanitku, tak volej sanitku a vola ví, že prostě, když už já řeknu volat sanitku, tak je to fakt průser a musíme jet. Ale když nevolat sanitku, tak prostě nevolá. Sorry, brečel jsem, nebylo mi fakt dobře. Fakt jsem brečel, ty vole, já jsem se tak bál. Ale budu volat sanitku. Říkám za to, prosím tě, dej mi chvilku, než se zkusím aspoň trošku nadechnout. Tak já říkám, prosím tě, pomalu, klidu, musím se aspoň trošku nadechnout, trošku kyslíku. Já si to musím aspoň na minutu rozmyslet, ty vole. Já říkám, já vůbec nevím, co se děje, ty vole. Já říkám, já ani nevím, kde jsme. Říkám, já už mám tak málo kyslíku, říkám, já už nemůžu ani dýchat. Už jsi stabilizovaný, dá se říct, jo, nebo... Jo, ale podívej se. Nemusí mít strach o to, že prostě normálně, víš to. Tyhle, já jsem za hodinu zhubnul to, co jsem dával dohromady 14 dní teďka. Jsem to za hodinu všechno ztratil. Ale jo, dobrý, ty vole. Účinkuje inzulín trošičku. Budeme to hlídat, aby prostě ta hladina cukru prostě pořád padala. Ale už teď můžu říct, po 10 minutách, co mi manželka píchá inzulín konečně, začínám se cítit líp. Tak to je dobře. Před chvílí jsem neuměl otevřít ani pusu, ani pomalu, ani oči, nemohl jsem ani dýchat, ty vole. Fakt, jako nešlo to, ty vole. Já jsem opravdu začínal mít strach. A říkám, Zlato, dám ti 5 minut, jestli se do 5 minut nesprovozníme, tak jako bohužel půjdeme muset do nemocnice, no. Proto jsem ti volal a já prostě potřeboval tady někoho mít. Proto jsem hned všude všem volal, říkám rychle, kde jste, kolik přijedete a takhle, protože já jsem měl prostě úzkost, strašnou úzkost z toho. Až teďka, když mi zaúčinkoval ten inzulín a trošku se mi uvolnil ten hrudník a roztáhly se mi plíce, můžu konečně se normálně nadechnout, jo, tak prostě už takovou myšlenku třeba vůbec nemám. Nepřijet Kačka a být tady dalších 15 minut ještě sám, už volám sanitku. No, protože já jsem se bál, že Já prostě... to už za ty léta, opravdu za těch 34 let to mám vypozorovaný. Já nebudu zbytečně riskovat ani minutu navíc.
No. A já jsem za to prostě jako rád, za to všechno. A já se dokážu s tou cukrovkou prostě poradit. Raz, dva. Dokážu si vyřešit problémy během 10 minut. Jenomže občas to chce trošku pomoc od někoho a tam, kde pomoc už vlastně není a nedokážu si ani sám nějak, to tak jdu do špitálu. Jak ti a pomohla? pak jsem si trošku rozbrečel, vole, protože vole, mi začalo být trošku líp, no a uvědomil jsem si, jak málo nepozornosti nebo něčeho, vlastně neříkám, že to je čistě vina toho přístroje, jako jo. Prostě jsme tady na to vždycky dva, musíš ten přístroj hlídat, aby mohl on hlídat jako tebe. Jenomže já jsem ho ohlídal předtím, než jsem uleh. A prostě takhle málo stačí k tomu, abyste mohli umřít u vody, jo. Fakt jako, a pak jsem si musel strašně ale pobrečet, jo. Se v piči úplně, fakt. Ten, kdo to nezná, to nikdy nepochopí, vole, no. A ten, kdo to zná, tak vole, přesně ví, o čem mluvím. Přesně ví, o čem mluvím. A hned jak se mi dneska udělal líp, dneska už to fakt dělat nebudu. Ale zítra má se i ochladit, nemá tak hrozně rvát sluníčko. Zkusím tam fakt dát ten deeper s tím tabletem a zkusím si tady sednout normálně na zadek, na břeh. Jenom jeden prut budu mít nahoře, druhý budu mít venku a opravdu se budu snažit lupou do toho koukat tak dlouho, dokud si to prostě přes ten deeper nějak GPS-kuju sám, dokud si tady nenaskenuju prostě to dno a takhle. Já jsem poslouchal pár videí, jak to je potřeba nastavit a takhle, aby se to jakoby lépe ovládalo. Já to prostě chci zkusit. Líbí se mi prostě to, že opravdu jako ty lidi to poslouchají a líbí se jim to ta realita. Hele, ten kluk prostě od někud vyskočil a mluví pravdu, líbí se nám. A mně se to prostě líbí, že se jim to líbí. A ještě když mi pak řekli, hele, fakt super, konečně jsme tě poznali osobně a víme, že nemáš žádnou maskáru, tak to ti padne kámen ze srdce a pak už seš ty vody jak doma, jo. Takže tak. Tak já doufám, že to takhle bude pokračovat dál, že neuděláme nějaký průšvih, no a že budete dál koukat, sledovat, odebírat a já vám můžu akorát slíbit, že když tady občas menší technický potíže, jak jste mohli vidět před chvíli, nezraděj, tak já fakt jako budu chytat celý rok. Kluci, holky, klikejte, odebírejte, hejtujte, posílejte, píšte, já vám za všechno moc děkuju, fakt moc děkuju. Všechna energie je dobrá energie, jo. Stačí je jenom nějakým způsobem přeorganizovat, předělat tu špatnou energii na dobrou a stejně si ji můžete vzít, jo. Takže fakt vám moc děkuju a určitě nehodlám končit vůbec. Nějaká cukrovka a tohle to mě nikdy nezastaví. Nikdo už mě nezastaví, nikdy. Ještě budeme chytat ryby furt, dokud berou.